Hodně pojď šampán. Ještě nezačal, už bych chlastal. Rozdej mu šampán. Ty krás. Pánové, já vás vítám na 9. mostě, který jsme zahájili 10. ročník Tavinku. Takže když jsme začínali, tak v podstatě asi málo kdo věřil, že to vydržíme táhnout 10 let. No a je to skvělé, že jsme to vydrželi, doufám, že tu sezónu teda doklepem do nějakého zdárného konce. Jak jste si všichni všimli, tak máme tady staronový vlek Polymorf. Já bych chtěl poděkovat Luďovi za to, že se toho ujal a že ho připravil. Hambo je těžký! Jak to je lehčí, tyhle? Takže tímto ho vlastně křtíme vodou z bazénu a doufám, že vnitřní generaci, kde si ho užijete v plné délce, ho budete dostatečně... Teda vidět.